Ahojte, milí poslucháči a diváci. Dneska k vám vysielame a prehovárame z prekrásneho liečivého miesta, z nádhernej prírody, z náruče prírody, z Halúzíc, z miesta, ktoré vybudovali moji skvelí priatelia, Karajnia a Mír, vítajte. Ahoj. A je mi cťou, že tu môžeme dneska byť a Karajmi s Amírom by nám radi predstavili svojich priateľov, učiteľov z kmeňu Kogi. O chvíľočku si o nich povieme viac a ešte by sme radi privítali takisto kamaráta, prekladateľa v tejto chvíli, Václava. Dobrý deň. Karajmi, môžem ťa poprosiť, že by si nám viacej priblížila, kto sú títo ľudia, hlavne pre teba? Tak... Tyto ľudia jsou už teďka naši, že bych řekla, rodinní přátelé, rodina. Jsou zástupci kmene Kogi ze Sierra Nevada, de Santa Marta z Kolumbie. A máme tu velikou čest už po druhý tady na našem místě přivítat mamo Jose Manuela a Fabiana. A vlastně, co tady teď probíhá, je veliké léčení pro lidi a také už učení. A to, co nesou, to, co předávají a vlastně oni nesou to původní spojení s Matkou Zemí, to, jak se k ní navrátit, jak s ní reálně pracovat, nejen o tom mluvit, ale jak ji cítit a jak s ní pracovat a jak se uvést zpátky do harmonie a pracují úplně s tou energií toho počátku, takže ta práce a to, co obsahuje, je něco obrovsky velikého, má to veliký a obrovský přesah. Nejlepší bude, když promluví mamo. Mamo je vlastně hlavní taky spirituální vůdce, což je vlastně člověk, který prošel od dětství výcvikem a naučil se číst za rovinama našeho vnímání, takže dokáže vlastně cítit přírodu, cítit zvířata, dokáže velmi jasně nacítit každého člověka, aniž by ten člověk promluvil. A je v neustálém spojení s Matkou Zemí a se vším živým. Je to velmi, velmi unikátní přístup a jedinečný a obrovská úcta. A vděčnost, že můžeme být v jejich blízkosti teď všichni. Bueno, pues si pueden decir algo, bueno, lo que quienes son ya ha explicado un poco Karajmi, así si pueden decir por qué han venido y qué es el mensaje. Perfecto. Akoi ke nuka agone guchaka machui akoi cha ekwani kongiyan ukuba akuzukwa eki ngutukane emako ai kahahaninga mako hatod naga ko akko eki gone ne cha eka hing no wajawa kagone guaki hing nasun ki tuwa Luna zon karza lene, gwane uchare. Hege tse tong uchare lene, hege tse koyega no, hata hi ezo huwe no a gwane hajiha toa. Zegle, zalo yate gwane, shihwala zon karza lene gwane. Heki gwane ne ay tong uchare lene kaya. No, nivuni a luz kol alde, miele ya hea, kage hega, no he. Zvona gwenka zanga gwenka yeto lusko adle gunene ayen sharqa shapana gucha ikizeng ikinek jeha to kharle gune amma jaw mada kahangu gucha khagoni gucha mama shkoika ta gucha en qazira malak kise sharqa qay gucha ay agze gucha mama jikoi nemi khahana to ikigwa kone nam gunene moko yai khajin moko khahana gucha bezna to la laga gwa kana gwa khala sha akoi nagune to zun skaiche nunga zun gone gune
lun hanje zun khaba ningu to akko ngune ne makui amaga inna laqato akhani to gucha khaba ya to ne gun wanga mele to khana jan gunna inna laki ish hangu mejo waka naski zala khan ko no hangu chini ne jo kucha gucha no khagi he ka lun khazal ne gun nase gun no lun ze khazal ne gun e chala ge ga kin la ko ja ez az tung ze ga ki tung ze ga ki chaz na he tung ze ga ki khaji ga tung ze ga ki khagi ya tung ze ga ki sewa ye shi hua da tung ze ga ki to na da ta chu nal gua ke ki ge tsa di to ma gu ne na na ez men ki mi to che he tung no ga ge che no go ha ye ka wi no wi ne go ha ji bu do hi ye ga no shi hua da tung to Aki gune no kana eki tsukuchi no shihua de shukai ga alusako gune to yena hangu tuko khabaina neski haiza ala khazan hangua na nuku to eki khabainu gene aga han to shimoku ya adla gune no kana moku ya hai moku mitsaja o ki gune gucha ha de ge ka ya moku ya eki tsi ga moku ya inhi ga moku ya no aluna zala ne gune haba ya ga luna khazala ne gune shihua de zala ne gune to Ale akudziwa nukako korziwa nukako yega nu shihuwa la khazala neli. Ale eki iti tsui khala eki zengi nukaya nu shihuwa la khazala ne gune. Hai eki zengi zini haba nanka nanka gune ya nu shihuwa la khazala neli. Wakamu zengi ka gune ga kuwa. Akuwa shi akuwa le ne hangunu wune hai tutu chaka. Agona hanyi kamu zengi jadi habu wajju hanyi. Nami kaha hanyi ku kamu zengi nama chaka to tsui khala nuka to. Kali chahaba to ki gune no khane go me no khagone go tin zikha zala kha na no khagone to et cha zala kha shem bu ko to u cha ni anas an qalaq wa kha kham misha mi gune ili mash mi hate ha no zalo zalo ja wa no zalo ge tsig ge le han mash no jigi ten go wa kha kha zalo ki ju khana la zalo shi ki ja shin ge e kha ho khana e kha sugi jigi hok shene nagla angwa khe ge se shara mi khe ge go khma to ku chu to aga tse ga ma khana to he ye ga tse ne na se hin ga za lu khe ju khan ja angwa ke ro gun ne ai chi khasa z to pa ne kha mi sha za la kha to che hin na no adlo na mi kha zo le ne gun to he kha angwa ke la ko z to ze ga ke se wa ye ga ko ze ga ke to e ki ne ji kha chu ji ni to he gun ne Ay nunca jawa nahali gucha mokoya eki tsigana no khagoni chi miega ni hinaga ni madenga ba getse arzi gum to khahana ki nukane eki jawa nenga to eki jawa ki tse eki tse che kuchi mia zalu e joga kato en jawa no khana mo tse khang zalu ki jo shingana che ko khaju kato inel to gonal go he khahani na go koni mishto kon to na gwe ay mama shewa to mama shewa mama Mama Shewa, Mama Kaji Kaji, Mama Shentaha. Ekwa Narvay, Aguna, Eki, to Zalu Zinki Jogam Narva, a Mama Zela Zela. O Heki Gune no Kane, Haina Sangu Gula Chak, in Zukwa Gua Kwam, to Heki Ne Hangu, Haki Ohovenga, no Maleja O Kagone, to Heki Gua Kun, Ale Kaganes Kahango, to Heki Nagu. Bueno. Primeramente, gracias. Permítame que me eche un poquito. Bueno, el principal motivo por el cual nosotros estamos acá. Es que un año atrás. Conocimos a la señora Karajmi. Poznali jsme tady paní Karajmi. Es la principal razón por la cual nosotros nos animamos a visitarles y a conocer su tierra. Je ten hlavní důvod, proč jsme se odhodlali přijít do vaší země pro známost Karajmi. To je důvod, proč jsme se odhodlali přijít a poznat vás, poznat vaší zemi a pracovat tady. Pero esto no quiere decir que nosotros simplemente hemos visitado acá por visitar nomás o como de pasajeros nomás. Ale tím nechci říct, že bychom přišli jenom jako turisti, že bychom se přišli podívat. Sino que la razón por la
por la que ella nos invitó fue que ella, según ella, quería aprender más, quería tener más contactos espirituales con nosotros. A ten hlavní důvod je, že Karajmi nás požádala, abychom pomohli naučit se získat větší kontakt s tou spirituální stránkou tohoto bytí. Y pues nosotros lo tomamos como de sorpresa y a la vez algo increíble, importante, porque pensábamos de que esto, o sea, antes mucho tiempo atrás el mamá había presentido algo que iba a ocurrir, de que una persona de tan lejos quería venir a nuestro lugar, hacernos la invitación, con ganas de aprender más, con ganas de que el mundo cambie. Igual también comentó lo de la leyenda, ¿no? Que el hermano mayor va a enseñar al hermano peor que está unido, ¿no? Explicó. Bueno. Zdá se nám na jedné stránce, na jedné straně nás překvapilo to pozvání, a na druhé straně se nám to zdá jako úžasné a neuvěřitelné, že to všechno tady je, protože v jejich kmeni je starobylá legenda, která tvrdí, že přesně tato chvíle přijde ve světě. Přijde chvíle, která bude doprovázená mnoha změnama v přírodě. Budeme to zaznamenávat v podobě sucha, povodní a tornád a tak dále. Všechny ty přírodní věci, které se tady dějí. A už to je jejich ta starobylá profesia, ta předpověď. Mluví o tom, že přijde jednou doba, kdy oni sami sebe považují za staršího bratra. Staršího bratra, který dohlíží na harmonii v tomto světě. Pro ně celá ta spiritualita, pro ně pochopení stvořitele, stvořitel je ten jeden. A ten jim dal veliký dar. A ten dar je v podobě milovat matku zemi a přírodu, celé to stvoření. To je to, čemu se věnují hlavně. A oni neustále udrží v kontaktu harmonii na matce zemi. Sami sebe považují za staršího bratra, který udržuje toto vědění, udržuje tu starobylou kulturu už po tisíce let. A nás, to znamená všechno ostatní lidstvo, považují za mladšího bratra, který přišel něco málo později. To není, že by se chtěli povyšovat, jsme bratři, jak v tom té řeči je to zřejmé. Jsme bratři, děti jednoho otce. Ale oni už po celou historii chápou, že my jsme zapomněli na to spojení. Zapomněli jsme na tu duchovní cestu. Opustili jsme zákony přírody a řídíme se úplně jinými. Řídíme se zákony tržního kapitalismu. A proto ta naše země spěje tam, kam spěje. A ta jejich legenda předpověděla tuhle dobu už dávno. On říká, že to byl můj pra-pra-pra-pra-pra-děda, který mluvil o této situaci a říkal, přijde chvíle, nastane potřeba, kdy my budeme muset jít za mladším bratrem a znova ho naučit, znova s ním sdílet celé toto moudro, celé toto vědění. A dokonce teda předpovídají i dobu, že zase další kolo dál přijde doba, kdy oni jako starší bratr pozbydou toto napojení a toto vědění a potom zase bude úkol na nás, na mladším bratrovi, abychom tuto moudrost vrátili zpátky. Takže to, co zmínil, to, co teď popisuji, je z toho, jak se tomu třeba bavíme, já vám tomu trochu pozadí tomu příběhu. Říká, že teď na jednu stranu je překvapilo pozvání, ale na druhou stranu je to úžasná příležitost. Vlastně oni toto čekali. Pro ně se mu naplňuje to, kudy ta cesta směřovala v každém případě. Takže teď v podobě setkání s Karajmi a Samírem přichází ta situace, kdy začínáme tady spolupracovat na tomto místě. Y según el mamo, al darse cuenta acá de la necesidad que hay espiritualmente, tanto como en nuestra tierra como acá, todos están con la misma necesidad de que nosotros seamos, nuevamente recuperamos esa pasión o ese amor por la naturaleza. Že toto je právě chvíle, kdy nastala veliká potřeba, jak tady u nás, jak v Evropě, jak v tom západním světě, ale stejně tak u ní v Kolumbii, je to chvíle, kdy je tady ta energie, kdy vlastně znova nalézáme to nadšení, tu lásku pro matku zemi a přírodu. Porque eso no es porque todo cuando el mamo dice que todo el mundo zala arlele quiere decir que todo está dañado. Mm.
todo está como, como destruido espiritualmente. Entonces, ¿qué hacemos nosotros? Nosotros nos encargamos de que, aunque nosotros no lo devolvamos en físico, en materia, lo que se han sacado, el daño que se ha hecho, pero al menos espiritualmente vamos y presenciamos la energía del lugar del, que conocemos, no solo de lugares así de la tierra, sino que del mar también, de los ríos, todos los elementos. Vamos říká, že tak jak je celá tam planeta, celá matka Země je poničená, je tady napácháno spoustu škod na mnoha úrovních, tak ač my třeba nedokážeme napravit teď v okamžiku všechny ty škody na té fyzické úrovni, tak přinejmenším můžeme navrátit na té duchovní úrovni. Na tom, že znova navrátíme ten náš záměr, tu péči, tu radost. Vrátíme, budeme se snažit napravit ty způsobené škody, alespoň na té jemnohmotné úrovni. A oni to dělají celou dobu a vysvětluje, že to není jenom o nápravě té země, té hlíny, kterou my známe, ale oni se věnují moří, věnují se řekám, věnují se vodě, věnují se všem elementům zvlášť a specificky a věnují ten duchovní záměr. Dělají tu duchovní odplatu za ty všechny škody, které jsme my napáchali. Snaží se to napravit alespoň na této úrovni. Prozatím. Porque así como nosotros, así como es el cuerpo del ser humano, también como nosotros tenemos la sangre, la carne, el hueso y el aire que respiramos, así mismo, todo eso están como que dañados, enfermos. ¿Qué hacen con nosotros? Estamos enfermos. Nosotros cuando estamos enfermos buscamos solución, remedios. Entonces, en el mundo, no, o sea, sí presenciamos que las cosas han cambiado, muy diferentes, pero muchas veces no buscamos el remedio para eso. Por eso nosotros es intentar de buscarle remedio a eso a través de muchas personas uniéndonos, uniendo la fuerza y devolviendo lo que se han llevado espiritualmente, ya que no lo podemos hacer físicamente, o sea, de devolverle todo, pero tratar de brindarle todo a través del espíritu. Říká, stejně tak jako matka Země, tak jako ta planeta, je to obdobné jako s naším fyzickým tělem, kde máme maso, máme šlachy, je tam naše krev, kosti, náš dech je tím vzduchem. Stejně tak, když my člověka onemocníme, tak hledáme nějaké řešení, hledáme nějaký lék, hledáme způsob, jak uvést naše tělo zpátky do harmonie. Stejně tak se snažíme najít lék, najít řešení, jak uvést matku Země zpátky do harmonie. To znamená, spojujeme se s ostatními lidmi, spojujeme tu sílu, podporujeme se navzájem na to, abychom navrátili alespoň na té duchovní úrovni, navrátili tu sílu, navrátili to všechno, co jsme si vzali, ač nemůžeme to všechno navrátit té fyzické formě. Y esta parte, o sea, esto que hacemos se llama zadaha. To, co právě děláme, se jmenuje zadaha, což je specifický výraz pro tuto práci. Es una palabra especial consultado por el mamo y Zalaja es el que se encarga de hacer todas estas limpiezas naturales y también de las personas. Es el que se encarga y a la vez el proceso, ¿no? También. El proceso, sí. Es el que empieza cosas nuevas, empieza a entender sobre lo que está pasando. To jméno Zalacha je vlastně slovo, o kterém oni už rok vlastně vymýšlejí, to správné jméno, které dá tomu celému tomuto procesu. A o tomto jménu Zalacha vlastně musel jak O Manuel, tak vůbec ta rada všech mamos vlastně se usnesli, že to je to ideální jméno a to slovo znamená očistu. Ten, který nastoluje změnu, ten, který provádí očistu. Očistu od všech špatných energií a všech těch škod, které nám se vysvětlí podrobně. Y la segunda parte se llama Shenbukwa, que es lo que produce, es lo que recibe lo que siembra Zalaja. Es decir, después de que nosotros
tanto como nosotros, o sea, a limpiarnos nosotros, de tratar de sacar la mala energía. El mamo, esa mala energía asegura con Zadaha. Después de que hagamos eso, ya empezamos a trabajar para Shenbu, que ya es empezar a construir nuevas energías, tanto para nosotros como para la naturaleza en general. A druhou fází tohoto celého procesu je tzv. Shenbukwe, což je opět slovo, výraz, které znamená znovu nastolení, to zasazení těch nových plodů, nových semen, tomu začít tu novou cestu. Jinými slovy, zalacha znamená připravit tu půdu, vyčistit se od těch špatných energií, opustit ty špatné záměry, prostě vyčistit tu půdu. A Shenbukwe znamená zasadit to nový, ten potenciál, začít ten nový směr, dát tomu ten správný záměr. Stejně tak se to děje u lidské bytosti, ve chvíli, kdy mamo léčí nějakou, léčí člověka, léčí nějakou nemoc, nějaký neduch, tak vlastně to je stejný postup. Nejdřív se snaží vyčistit to tělo od toho negativního a potom tam zasadí to pozitivní semínko, to je pozitivní změny. Takže to je proces, který jsem přišli nastartovat, udělat a sdílet s námi. V první fázi čistit. Čistit všechen ten odpad, nahlános, ty špatné energie. A výsledkem, výstupem toho bude připravená půda, připravený prostor na to, abychom v něm mohli stvořit ten nový svět, ten nový záměr, novou radost. Já se něčeho pýtám a toto vystříhnem. Ako to vyzerá? 22 minut a půl a ještě natáčet. Kudně můžeme natáčet, lebo ak by končila paměť, tak začne vypisovat, že pozor, že už je plná paměť, tak vtedy ty to aj radšej zastav a konec dotočíme jinak, aby to náhodou nie. Dobre? Takže pokračujeme. Máme gůčko, když tak. Bueno. Co chceme dál říct? Můžeme se spýtať. Určitě. Ty chceš taky? Ne, dej si. Já jsem před pár rokmi, konkrétně já, viděla ten film, který vlastně byl o putování Kogi po planete a velmi jsem to ťažko prežívala. Jsem viděla tu našu zem ich očami. Bolo to pre mňa veľké prebudenie a preplakala som tedy veľa hodín. A z hĺbky duše som zatúžila, že či môžem niečo aj ja spraviť. Takže je pre mňa obrovským darom vlastne tu sedieť v Rini. A že tu vôbec sú v našej zemi. Martia dice que ella personalmente ha visto la película La Luna, que ha viajado por la Tierra y ahí se mostraba el punto de vista de ustedes, cómo ven la planeta y cómo está dañada y hablan sobre ello. Dice, en aquellos momentos ella estaba llorando horas y horas y se preguntaba qué es lo que podría hacer ella misma. Y dice que siente una felicidad enorme por poder ver ustedes por aquí, que es estupendo. Y bueno, la pregunta es, ¿qué es lo que podría hacer yo? En cuanto a eso, en ayudar, cambiar, a limpiar, a Zalacha y Shenbukwe. Sí, sí, como les decía, es que esas películas explican lo que está sucediendo en el mundo, no solo en el mundo Kogi, sino que en general. Tak jak jsem říkal, asi ten film Aluna vysvětluje to, co se děje ve světě, nejenom ve světě Kogi, ale ve světě vůbec. Uh-huh. Y la palabra luna tiene muchas divisiones. Puede ser la luna del ser humano, la luna de la naturaleza, la luna del aire, la luna de cada elemento, luna, de los animales. A luna má spoustu významů. A luna je moc, v podstatě se dá přeložit jako duše. Je duše člověka, je duše stromu, je duše planety, je duše hvězd. To všechno, každá ta jedna z nich je a luna. Uh-huh. Y es cierto para nosotros, el mundo está en buen estado. No, asi naprosto zřejmé, že planeta Země není v dobrém stavu. Cada elemento. Por eso el remedio que nosotros le podemos conseguirle a ellos es tratar de empezar a trabajar espiritualmente con estas dos palabras que nosotros hemos buscado, como la parte de la limpieza, las ofrendas,
elementos espirituales. Říká, všechny ty elementy, všech pět elementů je, vlastně nejsou v rovnováze, jsou poškozeny všechny ty složky toho bytí a planety Země. Takže to, co my děláme, snažíme se najít, podpořit tu cestu, jak je opravovat právě skrze ty dvě slova. Zalacha, šembukve, celý tenhle proces toho dřív čištění a poté to znovu obrody, tomu dá tomu ten nový záměr. Vlastně oni to dělají na té duchovní úrovni, jak v podobě toho záměru, čištění, jo, těch meditací, modliteb. To je ta spirituální úroveň, ze kterou potom ovlivňují skutečné bytí, tu materiální úroveň. Už teraz vlastně za nimi, za mamom a za Fabianom chodia ľudia sem do Haluzic. A teraz vlastně prišli teda s tým, že sa otvárajú pracovať s viac ľuďmi, s väčšími skupinami. Tak či by mohol mamu povedať o tom, že akou formou bude tá práca prebiehať na tom trošku? Así que bueno, ya están viniendo gente así individuales para hacer las sanaciones y trabajar con ustedes. Y ya empiezan a venir hasta grupos más grandes, ¿no? Que vamos a hacer el solsticio y cosas más grandes. Pues si puedes hablar sobre eso, qué es lo que podemos hacer por los grupos más grandes. Yo creo que se refiere a la escuela, a lo que queremos pasar la sabiduría. Perfecto. Cada de esos trabajos tiene su principal punto. En el grupo grande, por ejemplo, de los eventos así, nos dedicamos a hablar sobre, en general sobre un tema, puede ser lo que consulten ellos o lo que quieran saber, o el día del, o sea, explicarle de por qué pasa esto, bueno, en nuestras creencias. Y lo de las sanaciones y eso se puede tratar de las personas según su consulta. Me da ahí, ¿no, Juan? Según su consulta. S těma velkýma skupinama, tak jako například teď se jistá krásná, jak se velká letní slunovra tady v Haluzicích, tak na těchto velkých akcích ve skupině můžeme, vlastně předáváme to naše učení, můžeme si vzít nějaké téma a pohovořit o něm a vysvětlit, proč se děje to, co se děje a jak se děje. Jo, tady ode mě jenom taková vsuvka, kdo neviděl film Aluna, tam velmi krásně popisují, říkají, tady je důležité místo pro tento element, tuším, že to byla voda. Jelikož jste to tady zničili, postavili továrnu, tak se tady budou dít velké sesuvy půdy a povodně střih uběhlo, nevím, rok, dva a záběry velkých sesuvů a povodní. Oni velmi dobře chápou ty souvislosti, které se dějí v přírodě a předvídají je leta dopředu. Takže on říká, že v těch velkých skupinách vlastně dokážeme vzít nějaké téma a pohovořit o něm, vysvětlit ty principy, jak to v přírodě funguje. A jsme schopni samozřejmě dělat meditace a cvičení, kde nějakou konkrétní věc, nějakou negativní energii dokážeme propustit i v tom kolektivu, i té skupině. A potom na té individuální úrovni řešíme to osobní léčení toho člověka, jeho specifické problémy a jeho konkrétní bolístky, témata, která potřebuje zpracovat v životě. Y en cada eso la razón, o sea, en cada eso la idea de nosotros es tratar de aprender y enseñar. Vždycky při všech těchto příležitostech my se snažíme naučit se a učit ty další. Jo, není to pro ně jednostranná věc, kdy oni přijdou do nás valit svůj pohled na svět, ale naopak chtějí se pochopit, naučit se ten náš pohled a přidat nám ten svůj. Al hacer del lado espiritual es donde entendemos que sí se puede construir. Porque nosotros creemos, por ejemplo, la película Aluna, no solo de la película, nosotros creemos que primeramente esto fue hecho por espíritu, después viene la luz, después viene las cosas que ya podemos tocar. Pero el principal de eso es el espíritu. Jo, vlastně říká to tež, že vlastně my jak v tom filmu vysvětlujeme, tak tady, že nejdřív se to děje samozřejmě v tom duchu, že jo, to všechno, co vzniklo, se nejdřív děje na té duchovní úrovni a potom teprve přijde to světlo a osvítí to a stane se to v tom materiálním světě. Karajmi, můžeš prosím tě ty povedať o tom, co pro teba znamená učení, které si
ktoré preberáš od Kogi a na ako ty vidíš, že v čom to vlastne prebieha? To je jejich největší práce a přínos je, že oni vlastně ty věci opravují a mění v té duchovní rovině, ještě než to, vlastně, než to se stoupí do hmoty. To znamená, jak oni říkají v těch sděleních a v tom učení je, že prvně vlastně se všecko tvoří duchem a pak teprve vejde světlo, který ozáří část a ta část se stává tou hmotou. Takže vlastně tady, když se to spravuje, když se napravuje, vytváří ta harmonie, tak to sestupuje dolů a vlastně ten následek teprve toho, co se tady vysnilo, vypředstavilo a vyrovnalo, se objeví na té matce zemi a v našich životech. Se to manifestuje a materializuje. A to je vlastně část, kterou oni nám nesou připomnět, aby jsme tolik nedělali v té hmotě, ale aby jsme vlastně využívali a teďka vlastně zpracovali to, co se rozdělilo, co se poškodilo, aby jsme to v téhle rovině, kde my se všichni potkáme v jednotě, protože tam jsme ta rodina bez rozdělení toho, kdo je Kogi, kdo je Slovák, kdo je Čech, tam se vlastně souladíme. A z téhle roviny vlastně léčíme to, co je v tuto chvíli v té nerovnováze a v té nepravdě. A to je asi to nejvíc, co oni teďka nesou a co jsem měla na vlastní oči a na vlastní srdce možnost teďka zažít během těchto dnů, kdy tady léčili už mnoho desítek, ne, několik desítek lidí a budou léčit. Tak je to obrovská věc a vneslo to úplně nový rozměr chápání jak pracovat a co dělat. A moc děkuji za to. Čiže vlastně dá se to povedat, že to funguje i vo všetkých ostatných veciach v životě, například i vo vzťahoch? Že keď to riešime vlastně na té energetické úrovni alebo v sebe, že potom už v té realitě se to len... Přesně tak. A to vlastně, mamo, mezi doby toho léčení tady probíhají takové besedy, kdy najednou se ta energie nějak zvedne a vytvoří se podmínky pro to, aby jsme řešili nějaké téma, vznikne nějaké téma. A na to téma je odpovězeno, ale ten princip, to zálacha šembukve, je vlastně ve všem. Ať to jsou vztahy, mezilidský vztahy, ať to jsou vztahy o lásce, ať to jsou vztahy rodový k matce, k předkům, všechny ty zranění, co v těch rodech byly, ať to jsou fyzické věci, ať to jsou psychické věci, které řešíme. Má to všechno jednoho jmenovatele a vlastně přes tohle se to opravuje, přes tohle se to léčí. A, takže se to týká úplně všech sfér našeho života. Úžasný. Děkuji. A je to. Děkujem. Krásný. Děkujem. Krásný rozměr v tom, jak oni stále popisují, že k té práci, k jejich, je ten pár, je to ten muž a žena. Ano. Jo, oni tady jsou dva muži, ale příště přijedou určitě se svýma ženama. Protože oni popisují, že člověk není celý, ta celá bytost je ten muž a ta žena. A proto i když jak vlastně on je ten duchovní vůdce té komunity, přece ta jeho práce se opírá o tu jeho ženu. Takže když tu práci tady říká, že je nezbytný, aby příště přijeli pohromadě, a i tak tady, když pracuje s lidma, tak pracuje s jedným párem. Jo? Protože tam je ta jednota, tam je ta plná práce, když jenom jeden z nich není prostě celý. Pokud je v páru samozřejmě. Říkáš, že všechno má svou matku a všechno má svého otce. A že to je i v nás. Takže vlastně oni to nikdy nedělí, že? Vždycky je to pořád je to z jedné roviny braný. A vyjadřují ty dvě věci. Oni. Proto i máme dvě slova. Zalacha a Šembukve. Jsou dvě, to ta dualita v té jednotě. Pracují vlastně, ladí tu dualitu. Že to není jako dát to do jednoty, ale, a toto je teda, to je to důležité nejvíc na tom, že vlastně oni pracují, naprosto uznávají a pracují s tou dualitou, protože to je princip té země, a tu dualita, ale ta dualita potřebuje být harmonizována. To je nejdůležitější sdělení. Já jsem ještě chtěl říct, že oni léčí země celostně. Stejně jako člověk, když onemocní, tak můžeme léčit buď klasicky medicinou, anebo celostně duchovně, takže oni podobně léčí tu zemi. Mm-hmm. A to je jako důležité, protože vlastně teďka se taky přikláníme k tomu, abychom vyléčili v podstatu nemoci tím duchovním celostním léčením, když víme, že to
jinou cestou nemá význam, že to je jenom na povrchu, jenom krátkodobé. A oni teda pracují tak, aby tu zemi vyléčili celostně, jako od počátku. Nebo jako. Nějakého příhodně. No. Takže to je ten význam. To je, no, taky, že to nemá žádné vedlejší účinky. Jako ta klasická medicína, takže pokud jako děláme nějaké jednorázové ekologické kroky na záchranu země, tak kolikrát nedomyslíme, jaké to má další ještě účinky, ale tady v tom jejich celostním léčení, to je prostě v harmonii. Oni léčí tím, že vyvažují a harmonizují tu zemi tím duchovním principem na to jejich práce. Entre nosotros, con usted, y tratar de que saquen provechos y también podamos hacerlo nosotros espiritualmente. Snažíme se nastolit rovnost mezi námi všemi, tak ať vy si z toho odnesete to pozitivní, ten zisk sami pro sebe a stejně tak my, ať je to přínosem pro nás. Děkuji. Děkuji. Gracias. Perfecto. Gracias. Gracias. Gracias.